Zdravíčko. Dneska už snad konečně dorazím tu farmu na Blaze. Když tak to nějak sestříhám, aby se to vešlo do dílu, už je to fakt dlouhé. A než tam vyrazím, tady jenom rychlé seznámení s novinkami. Je to tu ještě trochu víc rozkopané, tady jsem si to prokopal. Tady jsem si už začal kopat. Mám v plánu v podstatě celou tu horu, ve které teď bydlím, asi směrem nahoru celou vykopu, aby byla jenom taková nějaká skořápka, takovou nějakou kopuli směrem nahoru. Uvidím, jak to bude vypadat tvarově, pak to nějak ještě doladím. A vznikne nějaká velká hala, která bude už inspirací a nějak si to dál zařídím. Tady jsem vám jenom chtěl ukázat krumpáč, co má účinnost 4 a pískovec, tak to je fakt. Se kope velmi příjemně. To není zrychlené, to je opravdu reálná rychlost. Pořádným krumpáčem. Mám tak plný inventář už připravený na do nedru, že se mi ani nedá nic sebrat. Tak. Takže tady jsem to zvětšoval, tady je taková moje jedna zavřená, kdysi takový pokus. Co ještě jsem měl v plánu? Tady to bude myslím vše, tady jsem si dal tu celkovou mapu a dřevofarma docela pěkně to roste, takže já myslím, že jdu na ten nedr. Já jsem si tu mezi tím udělal kratší cestu. Přímou cestu tady k pevnosti. Bylo to celkem v pohodě, akorát jednou jsem utíkal před gastem, ale jinak žádné hrůzy. Tam vidím vchod a teďka bude otázka, jak tam trefím. To už si nejsem moc jíst. Myslím, že budu trošku bloudit, ale to se vystřihne, když tak, aby jsme nezdržovali. Uvidím. Nazdar. Střelím tě lukem, chceš? Nerad bych střelil do toho prasáka. Škoda, že spadl do lávy. Tak nic. Takže jsem zpět u mého spawneru. Bychom si ukázali, že to mám opravdu přesně ty rozměry. Tak já když tady ukopnu kostku, ještě to udělám jinak, aha, nemůžu nic vzít. Ještě zmínka. Ten algoritmus zkouší, náhodně si vybere v tom rozsahu 8x8 šířka a na výšku 3 kostky, nebo jak to je, tak si vybere kostku a zkusí, jestli tam může vzniknout potvora. Jelikož já jsem to teďka takhle zakydal, tak každé místo, které si vybere, tak zjistí, že tam je nějaká kostka, která zavazí. Když já tady odkopnu kostku, tak bude trvat nějakou chvíli, než on ji náhodně zvolí a zkusí tam vzniknout toho blaze a pak tam ten blaze vznikne. On zkouší jeden pokus, nebo takhle 20 pokusů za sekundu. Ta hra má něco, čemu se říká tik, jako takt, nebo tik. Pojď. A je 20 tiků za vteřinu se děje a většina věcí ve hře je prostě jakoby je do rytmu těch tiků, takže každý jeden tik se zkusí jedna kostka náhodně, jestli by tam nešlo vyrobit blaze. Takže 20 za sekundu, no a je to zhruba 3x64 kostek, což je zhruba 200 kostek, takže zhruba 10 sekund v průměru by mělo trvat, než on tu jednu kostku vlastně náhodným pokusem najde, než ji náhodně zvolí. Takže já tu teď odkopnu kostku schválně a pustím si stopky, jestli to bude těch 10 sekund zhruba. Ono to nebude asi, protože to je, jak říkám, náhodné, takže to je v průměru zhruba co 10 sekund schválně. 7, 9, 10, teď je to 10 sekund. Jestli to mám přesně, tak se tu objeví, bude stát v tomhle místě. Objeví se tu blaze. Jakmile ho náhodný algoritmus.
algoritmus najde. Pokud mám ty rozměry přesně, pokud to mám větší, než je skutečný svět, ve kterém vznikají, že jo, tak tímhle vlastně pořád ještě jsem neuvolnil místo, pro kde by to vzniklo. Ale já si myslím, že to mám správně, akorát to bude teď chvilku trvat, jak vidím, pořád se netrefil. Stále ne. Světla by tu moc být nemělo. Kolik tu je? 7, to je v pohodě. Tak pojď. No vidíš, takže to mám dobře. Rozměry mám dobře. Jak jsem říkal, když tu uvolním kostku, tak tu začnou vznikat příšeráci. A vznikají tak, že mají hlavu ještě o jednu výš. Takže já když tomu chci udělat střechu, skleněnou, tak musí mít takto vysoko. Že jo, tady když to odkopu, tak tady vznikne. Jo, aby tu měl místo na výšku 2, kdyby se tu chtěl zjevit. No a obdobně ze spoda zase, když to ukopnu dole, tak se tu, až ho najde náhodný algoritmus, tak se tu objeví, ano, s hlavou. Jo, že vlastně o jedno výš, takže on stojí tady na této kostce. Takže tady je poslední, na téhle kostce stojí, takže tady je, a já ji dám radši nahoru. Už se tu nezjevují. To znamená, že poslední jakoby je o jedno výše, poslední výška, ve které se oni rodí. Potřebuju to vidět k něčemu? Nepotřebuju. Zatím je, hele, tu kostlivec. Střelím si ho. Takže já si tu začnu tím, že si zasklím ten prostor, ve kterém se rodí Blazové. Jestli teď přiletí gazda, bude po mě střílet, tak mi to sklo rozbije. Ale v zásadě teď mi jde o to zavřít si je. No, je to tady. Když sem dostřelíte z takové dálky, to jste teda hustí. Já všim taky. Oni mají tendenci, když se do nich střílí, tak stoupají. Ale teď to. OK, tak. Zdravičko. Já vím, že už jsem vás jednou zdravil, ale to jsem nebyl já. To vás zdravil ten Petr, který natočil, nebo teprve se vlastně začal točit to video, které vidíte. A já jsem Petr, který je o asi 4 nebo 5 dní starší než tamten Petr. A já jsem ten Petr, který to musel sestříhat. Výsledkem totiž bylo 4-hodinové video. Teď jsem se vám chtěl jenom rychle představit, abyste nebyli překvapeni, až se vám zase za chvíli ozvu a teď zase předám slovo. Trošku blbě se s tím sklem pracuje, že není pořádně vidět. Takže se blbě kontroluje, kterou kostku jsem položil a podobně. Zde zatím vidíte zrychlenou stavbu skleněného obalu na prostor, ve kterém se rodí Blazové. Gast nevidí přes sklo, takže teoreticky... Aha, teď se tu dobře zavřu. Vtipně. Takže teď by mě vlastně neměl po mě střílet, teď mě nevidí. Teď jsem pro něj za sklem. Tak, až mám tu střechu, máte nějaké okraje, oni vypadnou, že budou stát nohama na kostce, která tu není, ještě o jedno výš. Takže teď si vezmu, je, hele, co jsem nevěděl, ne? Co jsi mi dal, meč? No nic moc. Když se nic zvláštního nestane, tak ten Blaze se tady zrodí někde a pokud to nebude podlaha, tak bude prostě jenom klesat dolů. Takže ve výsledku, kdybych tu vykopal krabici 8x8 a nechal je padat dolů, tak ve výsledku skončím s podlahou, na které budou někde Blazové stát, různě rozházení náhodně. Já je potřebuju sesypat všechny na jedno místo, aby se mi snadno zabíjeli.
sesypat. No, jenomže klasicky se to dělá vodou, jenomže v nedru voda nefunguje. V nedru voda není vůbec. Takže je vymyšlený takový systém z písty, kdy tady si udělám lavici. Je to taková kamenná lavice, která přesně je pod tím, pod tady tím místem. A logika je taková, že jak on, že tady nebude ta kostka, takže tady se, tady bude mít nohy, tady se zrodí případný blaze. To je rohové místo, kde se může zrodit. A uděláme to, že tu dám našlapnou desku a píst, který hned jak se zrodí, tak díky tomu, že se dotknete našlapné desky, tak to bude píst, který ho ťukne a posune ho o jednu řadu vedle. Takže zrodil se tady v té řadě a po zásahu pístem už je v téhle řadě. A bude klesat zase dolů. A o kousek ní bude další našlapná deska zase s pístem, který ho zase šoupne o jednu dál. A takhle to bude ze všech čtyř stran, budou takovéhle šťouchače. Takže s každým dalším patrem, jak oni sletí o jedno níž a zase narazí na další lavici s těmi detektory, s těmi nášlapnými deskami, tak je to zas posune a zas posune, až skončí vlastně ze všech stran postupně uprostřed. Podle toho, jak blízko středu se narodí, ti, co se narodí tady nejdál, tak ti se narodí rovnou na té lavici, která je hned kopne. Kdo se narodí tady, bude padat poměrně dlouho, než vlastně ty zužující se stěny, to bude takový trichtýř, povedou k tomu, že zas na něco šlápne a zas o to ještě do ťukne do prostřed. Takže já si prostě jenom dělám ty první se končí tady to, abych jenom představit, jak to změnil. Takhle a to. No. A zkusím si osadit jedno to místo, třeba tady to rohové je speciální. Vezmu si jednu sadu těch redstoneových obvodů a předvedu, jak to bude zapojeno. Mimochodem, teď už jsem si to, ne, ještě jsem si to neotevřel, ještě tu nemůžou padat zhora, ale teďka budou moci. Já si tu něco dám pod nohy. Takhle a tady bude, no už je tu tentokrát zrovna, našel rychle. Bude to až tak postavit, no to jsem dal dva, nevadí, ten druhý odmážnu. Tak, tady bude pís. Tady nebude ten kámen. Ale tady bude kámen, tady nebude ten píst, tak. Už se tu pořád můžou, tady v té buňce se vždycky může už teď rodit blaze. Už jsem mu tu udělal místo jedno, takže tady se může rodit. Tady bude repeater, tady bude našlapná deska a tím pádem, když se na ní postavím, jo, tak dostanu hned tím pístem, který mě zhodí dolů. Už je tu. Dělám během té stavby. No a specialitka je tady ta rohová věc, kde když on stoupne, tak to bude píst, tady ho posune sem a tady ho ten píst zhodí teprve dolů. Bude to taková jako dvoufázová záležitost ten rožik. Jinak je to úplně stejně položené, to bude stejně. Ten princip se to bude furt opakovat. Au. Jak to, že neděláš zvuky? Ten strop odkopává, tak se mi tu budou, jo, rodit teďka divoce. Takto a jejda, to mám moc dobrý krampáč. Už je tu. Kupičku aspoň. Jau. Ještě zase jsem to ukop. Nepřeskočím. Repeater. Blbý krumpáč jsem si vzal, měl jsem si vzít pomalejší. Příště budu vědět. Takže když se tady objeví, tak ho to šťouchne tady a tady už ho to šťouchne dolů. Už je tu zase. Tam jsou zákazní, hlasy. Teď jsou tiše jako myšky. Nazdar. Tak já tam rychle osadím taky. Takže teď to bude asi zestříhané a zrychlené. Teď prostě udělám jedno to patro dokola kolem. Nebo ne, neudělám, protože to se mi tu začnou hned sypat zlouní. Já vám ukážu spíš celý ten řetězec z hora dolů.
Jednou z chyb, které jsem během té stavby udělal, bylo to, že jsem si tam zbytečně pouštěl tyhle ty blazy. Já jsem jim vždycky vykopnul kostku nahoře v tom stropě, ale vlastně zbytečně. Já jsem ji potřeboval vykopnout na chvilku, protože jsem se potřeboval postavit do takové výšky, že by to vycházelo, že bych byl hlavou v té kostce, ale to stačilo na chvilku vykopnout a zase za sebou zavřít a tady to všechno bojování tam nemuselo být. Případně jsem si mohl vyrobit ten lektvar s ochranou proti ohni a taky bych si jich skoro nemusel všímat těch blazů. Na lektvar už jsem v té době měl dostatek vlastně všeho materiálu, stačilo ho vyrobit, ale spěchal jsem rychle udělat pas, takže jak vidíte, to byla chyba, že jsem si je tam takhle odkopával. A další chybou, kterou tam zmiňuju, byl vlastně nevhodný krumpáč tady do toho prostředí, kde je měkký materiál, ten netherrack, který se dá strašně snadno kopat a já jsem měl jeden z nejsilnějších krumpáčů, takže jsem si věčně ukopával víc kostek, než jsem chtěl. Následuje ukázka skoku do rozpracovaného pasti a pak vtipný kousek s neúspěšným stavěním pístů. Jo. To je dárek. To si děláš prdel. Tak na horní okraj. Ne. Tady je zrovna vidět situace, kdy si potřebuju ukopnout kostku nad sebou, protože tam potřebuju stát o jedno výš, abych mohl dobře umístit ten píst. Ale můžu to hned zavřít za sebou, což jsem neudělal. Ukázka z funkce. Nespadnu úplně z vrchu, protože tam bych si musel odkopat kostku, ale skočím tady do jakoby druhá fáze. Když bude tady, jo, a jsem dole. Na posledním patře, kde ještě je aktivovaný spawner. Tady budu stát a tady mi budou padat zhora komínem na šťouchaní pomocí nášlapných desek. Jo, jo, a jedeme dál. Takže budu muset ještě zpátky pro materiál. Co tu mám? Nic tu nemám, stejně to nemám redstony. Tak. No a já si právě budu muset vyrobit tu páku. Hned jednu. Bych vyzkoušel, jak se...
Megastýr. Zde následuje stavba redstoneové části, časovač na dušení blazů. Použil jsem novější verzi, už časovač ne z repeatery, ale pomocí hopru. Bude-li zájem, klidně udělám nějaké vysvětlení video se všemi principy, na kterých tady to zapojení pracuje. Tady bude píst lepivý do cholery, ale to asi zkonstruju. To by mělo být. Píst je, já nemám asi kamení obyčejné. Tak to je prekérka. Takže jdu je odkopat. Takže mám hotovo, teda snad uvidíme. Tady je šachta, kterou budou padat dolů. Tady je můj časovač, který je bude dusit. Zatím ještě není skalibrovaný, musím tam naházet tady do těchto zařízení správné množství věcí, které určují dobu sepnutí. Tady mám dva písty, které začnou mačkat. Ten spodní je dusí, ten horní vlastně zavírá prostor, aby tam nemohly padat další. Když to vždycky asi by stačil jeden, ale to je jedno. Tady mám zatím ruční, aha ne, blbě to mám, musím to dát nahoru. Jo. Tady mám zatím ruční ovládání, tady pak je tlačítko. Je tam jenom krátký čas. No a teďka vylezu nahoru a odkopu ty bloky, které vlastně brání tomu, aby se tady mohly rodit. A pak by měly začít padat. Záleží teď, jakou jsem tam, kde udělal chybu. A ještě mám ten nepříjemně rychlý krumpáč. Tady to jsou písty, aha, přes ty. Tak já je zatím zruším, pak je tam vrátím. Tak. A tady to začnu odkopávat a to bude hardcore, takže se najím. Mě začnu padat ze všech stran. Rodit a padat sem snad. No, to bude veselé. Krumpáč si nachystám rovnou ten něžný dotek, s tím budu kopat všechno, ať to nemám tak složité. A co zas? Jejda. Aha, vidr skeleton. Vůbec jsem ho neviděl. A to je chyba. To se nemělo stát. Běží další, padá dolů úspěšně, cik, výborně. Já si tu asi vlezu tudy. A zkusím to takhle. Už
ovšem tady se teď začnou zjevovat, ale tak to bych mečem měl zvládnout. Se mi taky rozbil, já se to ještě přehází kostky. Sklo asi potřebovat nebudu, ale tohle to spíš. No, tady. Další. Nevidíte mě, nejsem tu. Pasťuje evidentně, no. Co se týče produkce, tak je to dobrý. Oni mě asi vidí přes sklo, že nechcou dolů. Má
to dál, že jo? Tady je 7. Já tam dám 27 kamenů a uvidíme. Tak, ale teď už tam teda všichni jsou dole, doufám. Takže já bych mohl... No jo, teď jsem je pozabíjel, tak se zase narodí nový. Ach, chichouvej. Nechci si dát ten míru milovný mát. Nechci a nechci. Cože, ještě do toho gaz? Já bych to nakonec možná zkusil nějak odsud. Ale... Tady musím dát nahoru. Je to je gaz. Tam dám, ale já potřebuji z té strany otečit. Aha, takže to si nepomůže. No jo. Tak já to budu muset přepnout do míru milovného. Přece jenom. Sorry, pánové, ale... To už by bylo moc. Tak a teď jak je tam dám, tak mě to sejme. Takže si zruším tohle a tohle. Dám tady ty dva repeatry. A nechám se zhodit.
No, zhodit se si se nechám. Ale můžu si zase zrušit ten peaceful. Raz, dva a ještě to vrátím zpátky. Tak uvidíme. Co další? Pojďte. Že by už byl příliš daleko. Neaktivoval bych ten spánek. Jo, aktivovaný je. Takže pojďte. Tak co je? Proč nepadáte? Dám to celé o jedno výš. Takže to dáme celé o jedno výš. Jasné, tak toto je část, kde ladím časování toho dusícího zařízení, aby je přesně vyšťavilo jenom těsně před smrt a mně už pak stačil jeden úder na doražení. Zároveň je to část, ve které jsem zjistil, že spawner sice svítí, tváří se, že je aktivní, ale blazy neprodukuje, takže jsem celou tady tu stanici s tím redstoneovým obvodem, celou tu tady tuhle tu část musel posunout ještě o dvě kostky výš. Krátký čas, ještě nejsou dostatečně vyšťavení, ještě bude třeba přidat pár kostek do hoprů.
Je mi jasné, že jste pořádně vlastně neviděli v tomto videu, jak ta past vypadá a funguje, takže v příštím díle, který už doufám, ale nebude celý o této pasti, si uděláme ještě výlet k pasti, už to říkám po páté to slovo, k pasti a ukážu vám celé, jak to funguje a z čeho se skládá. Mimochodem ještě další 4 hodiny po tomhle videu trvalo úprava designu té pasti, takže celkem asi 8 hodin jsem nad ní strávil. V tom příštím videu uvidíte trošku jinak vypadající past, jako stejnou konstrukčně, ale materiály, kostky, všechny sladěné barevně a podobně. Takže se mějte.